Ten Dan to zjistil, kurva, vlezl na to a tak ho tam zmrtného jedného, kurva, do krvi, člověk. A ne, děkuji. A chtěl na nás, my jsme byli na tém spoláku a teď došli taková banda těch chlapů, víš, a prej. Ale to jsou oni ti nás, jako, jo? A teď, kurva, mačka jako prasno. Tak jsme jich tam zmazali, kurva, myslím. Ti byli rádi, že naskákali do autobusu a mazali pryč. Pak tak tenkrát bylo vždycky ještě na tém zdravotnictví, bylo takový odbor prostě, kdy jako se dávali tady ty podněty, jo? Že byli někde napadení a ta baba z toho odboru tam volala si dělat tenkrát sekretář a volá. Máme tady na vás podání, že policajti, říkám, paní, to není možný, protože my jsme měli lec, tam byl jenom jedno, tam se stále zajímalo. A všichni se tam, za chvíli zase volají. Na početí volají. Hoci nazdar! A to není na vrbici, ale v morkovkách! Děkuju, Marti, děkuju, jsi hodnej. Jatýrka s cibulkou pod bradeček, že jo, hoši, a vám nedali, že ještě vám nedali podílek, no. Vy jste zaparkovali včera, vy jste Co? Hospodě. Ale kdy jste to za... Už to tady nějak. Buriska jste nikdy neviděli? A jo, tady je! No. Ano, Buďo. Tady máme ten kompresor.